Vážené dámy, vážení pánové, drazí přátelé, děkujeme vám, že jste zavítali na komorní adventní koncert orchestru VŠKT Praha. Doufáme a věříme, že si dnešní večer s doprovodem hudby s námi užijete. První skladbou bude první věta klarinetového koncertu Wolfganga Amadea Mozarta pro klarinet se solistou Josefem Filgasem. Thank you.
Thank you.